Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska nás čeká box break, taková retro otvíračka, máme tu opeche 1992-93. Seděl jsem na to, že je tam spoustu karet a že vlastně opechečka jsou takový papírový, takže karty by neměly být slepené. Dneska tu máme speciální hosta, je to moje manželka Eva. Ahoj. A Evu budete znát určitě z podpory nebo z expedice, kde mám vlastně chystala zásilky společně s další brigádnici. Takže dneska tu máme nižné pohlaví, bude s námi otvírat, protože stav je takový, jaký je. Chtěl jsem tady tenhle box otvírat s klukama, protože tam hodně řadových karet a spíš takový uvolněnější atmosféru, tak v čase bude snažit nějak nahradit. A tak vám to takhle zpříjemníme. Takže tak, mělo by nás čekat, myslím si, že je tam 36 balíčků po 9 kartách a vlastně, jak jsem zmínil, budou tam převážně řadové karty. Ten base set má skoro 400 karet, ale je tam jedna zajímavost, vidíte vlastně, že je to 25-leté výročí opeche, no, upíči, abych to vyslovoval správně tedy. A je tam 25 karet a což jsou jak kdyby takové reprinty těch nejzajímavějších opíčí z historie, jako Rocky karta Vejne Greckého a takhle, takže tam 25 takhle zajímavých a v každém tom balíčku by měla být jedna taková karta, takže budou nějaké duplikáty, to si myslím, že je zajímavé. A tady na zadní straně je jedna oversized karta, kterou bychom teda asi měli ořezat si pěkně, je to Pavel Bure z Calder Trophy, je určitě zajímavý, já se zkusím to naříznout nějak. Tady z boku. Tak, normálně se kluku ptám, co se nejvíc těší v boxu, tak nevím, na co se nejvíc těšíš ty. Já se spíš bojím toho, že to nebudu umět vyslovit jména těch hráčů, tak mi to když tak odpuste. Já se budu snažit. Tak, oni jsou zvyklí kluci, to taky komolej a to se na ten hokej dívají, takže myslím si, že to nebude tak hrozný. Tak, to máme takový hodně. Mám strach to vyloupnout, protože je to přece jenom nějaký pátek, co tady ta série vyšla. Tak, zajímavé balíčky. Tak, mě začne. Nevím, jak se to... No, dívejte, to jsou ještě posteru, jak když to bylo ještě se žvýkačkou, to tam naštěstí nemáme. Ale to se ani netrhá ty balíčky. Pěkně se rozbalej. Tak jdem na to. Tony Esposito, Kevin Dineen, Darren Pupa, Mike Keane, Owen Nolan, Craig Billington, Kevin Holler, Joe Murphy a Igor Larionov. Takže to první vlastně, co jste měla, tak to by měla být ta anniversary karta, to nejhle expozita. Tak, takže ta anniversary je vždycky na začátku, tady je Scott Stevens, vidíte, že vlastně oproti té originální kartě je tady akorát to anniversary series dole. Takže Scott Stevens z Washingtonu, doufám, že si pamatujete, že začínal z Washingtonu. Randy Carlyle, Frank Pietrangelo, Mike Vernon, jsou parádní karty, no. Alexej Gusarov. A tady máme druhou anniversary v jednom balíčku a je to Tony Amonte Top Prospects. Nebo myslím si, že je to ta anniversary, nebo je to jenom... A teď nevím přesně, myslím si, že v tom čtyřsetovém setu byly právě ještě tady ten retro look jednou. Takže jsou ty anniversary a pak je retro look. Je to tady zajímavý, ty to dáme takhle bokem, protože ty nejsou nějak označený. Joe Cullen, Jeff Sanderson a Keith Kachuk. Teda tady bych ho skoro nepoznal, nevím jak vy, ale nevím, no, sedmička ve Winnipegu, mělo by to sedět, ale netroufl bych si tvrdit, že je to on. Anniversary Adam Old, Jeffries, Vladimír Konstantinov, Ron Sutter, Paul Renheim, Steve Smith, Paul Coffey, Randy Ladusser, nevím. To ani já neznám.
A Dennis Potvin, jestli to je ta retro. To by měl být ten. Zajímavý, ještě se na to mrknem. To, protože tady to anniversary není napsaný, to je jenom ten retro look, no asi. Tak, tady je Larry Robinson, no to je anniversary. Mike McPhee, Sergi Momeso, Mark Fitzpatrick, Zdeno Ciger, David Williams, Doug Lidster, Jamie McCoon a Steve Conroyd. Některá to jméno. No to je třeba zezadu ulepená ta karta. No, některá to jména neznám ani já, ale se do té výslovnosti bát fakt nemusíš. Anniversary, Bob Clark, Eric Weinrich, Guy Carbeno, Kirk McLean, Perry Berezan, Rick Zombo, Stefan Richer, Steve Eiserman, asi na té retro, a Mike Sullivan. Většinou ta poslední karta, jak je tam ten balíček slepený, tak je asi zničená, to budu se to pak probrat. Tady máme krásnou anniversary, je to Mark Messier na první kartě. Tady taky Superman, Al McInnes, Bob Carpenter, Marty McSorley, Bob Sweeney, John Bruce, Jeff Sanderson, Ray Ferrero a Peter Sidorkiewicz. A ten bude asi na odpis chudák. Tak, na anniversary máme Denise Potvina. Je tam Mike Gardner, Rod Brindamour, Glenn Wesley, Kelly Kisio, Derek Smith, Jari Kuri, Brian Mullen, Felix Potvin. Tady teda nebylo. Toto. Jo. Měl jsi tam to Eizermana na začátku? Ne, to Potvino, ne? Jo. Tady to není v klidním, ta anniversary v klidním. Tady je Rocky karta, anniversary Steve Eiserman, Steve Hines, Michel Gouet, Paul Iceberg, tady je retro look Scotta Stevense, Benoit Brunet, Pat McLeod, Dominik Hašek na řadovce, včetně parádní, a Dmitry Mironov. Anniversary, Paul Coffey, Tom Draper, Dale Craigwell, Peter Ahoula, Glenn Wesley, Kelly Kizio, co nám tam tady nějak opakuje, Kevin Holler, Joe Murphy a Igor Hlarionov. Tak ten tvůj první balíček, já myslím, že to bylo úplně stejné. A je to slepné. No a ty poslední karty vždycky, no. Možná je začínám dávat asi bokem, ať to nenalepí na ty další. Tak, Mike Bossy, anniversary. Sean McKeshen v Pittsburghu. Kasatonov, DJ Dadenhold, Corey Millen, Mark Messier na řadovce, Chio Samuelson, Robert Reichel na řadovce, jaký super. A poslední je Tom Draper, chudák, polepený. Já mám Mária Lemie na anniversary. Igor Kravčuk, Kevin Stevens, Mario. To je ten retro, super, tak to je dobrý balíček. To je Mario balíček. Chris Dahlquist, Lick Robitaille, Brian Bellows, Bill Guerin, Dimitri Kristič. To je všechno. Tak, ty polepené karty ty poputují dětem. Stejně jako další karty od nás, co jsou malinko poškozené vždycky na tom předprvě, tak se snažíme dávat k sobě a pak je někde udat. Tak, někde... tak já vezmu další balíček. No tady mám ale nějaký pomíchaný.
Tak, na adverze máme Marcela Diona, Dave Pullin, Dan Lambert, Zdenu, nevím, jak se čte. Tiger. Michel Petit, Michel Picard, Zarly Zalapsky, Dino Cicerelli. No, Cicerelli. A Robert Kron. Tak, další malíč. Poslední karta asi Dorkevič už po druhé. Ničený chudák. Tak, anniversary je Jeremy Roenick, Tadovka O. McInnis, Bob Carpenter, Marty McSorley, Bob Sweeney, Patrick Roa na retru. Je zajímavé, je to retro. A pak je anniversary a vlastně se to liší jen tím nápisem. Ještě to pak porovnáme, se schválně podívám. John Drews a Brian Bellows. Na návrzi máme Joe Sakika, Dale Lowry, Mike Richter, Michael Anderson, Joe Sacco, Jirky Lume, Fredrik Olauson, Chris Joseph a Sergej Makarov. Máme to tady v tom checklistu, že je to normálně subset jako retro look. Tohle jsou jako inserty a anniversary, to je zajímavé udělání teda. Takže by mi to vadilo, tam ty jména jsou opravdu super. Tak já mám dalšího olejáře, je to Grant Fuhr. Jsou to vlastně vždycky roky karty těch legend. Kelly Miller, Brent Sutter, Steve Leach, Ulf Samuelsson, Vyacheslav Kozlov, Mike Ho, James Black a Greg Paslavský. Gary Cheevers na anniversary, Donald Odet, Gary Cheevers na retro, Michal Pivoňka, Brandon Shanahan, Martin Gelinas, Scott Melamby, Daniel Marua a Craig Janey. Brian Trottier na anniversary. Já nevrzený, nevím, jestli to vidíte, má ještě přes sebe tu 25, ne? 25. Mají takový, kdyby uprostřed skoro jak vodoznak, nebo tak to vypadá. Tady je Petr Nedvěd, Uf Dahlen, Wayne McBean a Craig Berube, Rob Zettler, Darren Turcott, Phil Housley a Jacques Cloutier, chudák. Nějaký checklist? To je checklist těch anniversary karet. Takže máme checklist. Sean McEachern, Alexej Kasatonov, JJ Deno, Corey Millen, Mark Messier, Kiel Samuelsson, Gord Heinz a Robert Reichl. Nám opakuje Tony Esposito na anniversary, Tony Granato, Garth Butcher, John McLear, Jason Moore, Clay Hanson, Jim Sandlack, Paul Coffey na retro teda, a tady je krásná, to bude checklist, bohužel je polepený Mario Lemieux trofejí. Bohužel bokem. Scott Stevens na anniversary, Sergej Fedorov, Sylvain Colt, Pierre Turgeon, Randy Velišek, Curtis Lechichin, to je mě dělalo problémy, Brian Benning, Bobby Smith a Anatolij Semenov. To je Bob Clark opět, anniversary, Jimmy Crossel, Sylvain Turgeon, Harik Netres, Randy Burich, Doug Brown, Andrew Kessler, Esa Tikkanen,
Adir Graham jako poslední karta. Tony Emonti na Anniversary. Stephen Finn, Mike Donnelly, Mikhail Tatarinov, Eric Desjardins, Základy francouzštiny z Gimplu, Randy Velišek, Chris Joseph a Sergej Makarov. Tak, my máme anniversary Adama Oce v Detroitu. Začíná. Tak, Jimmy Baker, Nelson Emerson, Pat LaFontaine, Larry Robinson na retro, Chloe Wilgrain, Valery Kamensky, Jeff Odgers a Stephen Finn. Mark Messier na anniversary. Don Sweeney, Troy Murray, Joe Geno, Stefan Fissett, Wendell Clark, Gord Murphy, Benoit Hogue a Rod Langway. Anniversary Denise Putmana, Peter Zezel, Doug Smoyle, Kevin Hatcher, Larry Murphy, Glenn Healy, Fans, Paul Cavallini, Joe Otto a James Patrick. Na anniversary máme Pavla Bureho, Bob Bassen, Craig McTavish, Dave Bobic, Bobic, Adrian Plavsik, mi dávají teda, Joey Kocur, Marty McInnes, Gordy Roberts, Steve Duchesne. No, mám teda to anniversary zase ten checklist, to tady můžeme vidět ta jména. Tam Perens, Esposito, Clark, Dion, Chivers, Robinson, tam Sittler, to jsme neměli, Greckyho jsme ještě neměli. A Mario Lemieux jsme už měli, takže nám chybí vlastně Grecky a Sittler. Tak, tady je Petr Nedvěd, Ulf Dahlén, Wayne McBean, Craig Berube, Paul Stanton, Jeff Courtnow, Andrew Kessles a James Coutier. Ten vzorec toho vkládání je taky hodně podobný, no. Paul Coffey na anniversary, Doug Weight, Jeff Beckerboom, Joe Nivendick, Mike Ridley, to je retro Brett Hall, Bob Irie, John LeBlanc a Bill Renford. No a po druhé tady má Mario Lemieux na anniversary, jeho roky karta. Že není grecký, ale dvakrát Lemieux určitě neurazí. Tom Hextall, Bob Bassen, Denis Savard. A tady je parádní retro look Bernieho Perrenta. Mazecká karta. Brian Trottier, Keith Acton. Další retro look Adam Oates a Jeff Smith. Máme další checklist. Máme radost. Chris Chilios, Sylvain Lefebvre, Steve Larmer, Neil Broughton, Le Eklund, Adam Creighton, Yves Racine a Keith Brown. Tak tady máme anniversary Daryla Sittlera, který stále drží rekord to nejvíce bodů v jednom zápasu, a to 10, takže už nám chybí jenom ten Wayne. Jimmy Baker, Nelson Emerson, Pat LaFontaine, Larry Robinson na retro po druhé, Claude Wilgrain, Valery Kamensky, Craig Simpson a Jeff Odgers. Bernie Parent na anniversary, Pat Verbeek, Don Pepper, Ed Belfour, Terry Karkner, Brian Skrudland, Tom Kurvers, Joe Mullen a Brian Newman. Gary Chivers na anniversary, Gerald Gallant, Martin Brodeur na řadovce, Theoden Fleury, Nick Larmer, Owen Nolan, Tom Neely, to je hodně dobrý balíček, Bernie Nichols a Chris King. Na anniversary Brian Trottier,
pak Niklas Lindström, Alexander Mogilný, Darien Hatcher, Darcy Vakaluk, Rus Romaniuk, raz asi, Jen Eriksson, Patrick Flatley a Curtis Joseph. Patrick Rohan Anniversary, Peter Zezel, Doug Smoller, Doug Gilmour, Dave Christian, Terry Karkner, Paul Cavallini, Brad May a Brad Halbus. Poslední Archer teda má to vejna asi. Určitě tam bude. Je tam. No je, je tam. Tak a pak tam máme Daryla Sidora, Brian Propp, Alexander Godňuk, Pavel Bure, Kirk Miller, Jamie McCoon, Todd Illig a Andy Moog. Paráda. Vím, se povedl. Není to sice to originál kartička, ale i tak je to fajn. A samozřejmě nebude chybět soutěž. Nezapomněli jsme na ní. Máme tady dva balíčky různých Parkhurst. Series 1 95-96, to jsou ty International, a pak tady jsou Parkhurst 94-95, také Series 1. A vybylo se mě dva z vás, kteří odpoví na otázku v komentářích pod tímto videem. Otázka bude, co říkáte vlastně na ty anniversary karty. Jestli je berete do sbírky, nebo se vám to nelíbí, když se dělají tady tyhle vlastně reprinty těch starých karet, jak na to nahlížíte. Mně osobně se to tady v tomhle líbí. Jo, ta karta může stát, samozřejmě nestojí tolik, co ty originální Rocky karty, ale myslím, že je to příjemný zpestření. Tady se mi líbí i ty retro look varianty, když je to takový zajímavý. Třeba tady ten Bernie Parent je určitě super. No, Mario Lemieux třeba, nebo tady ten Paul Coffey vypadal úplně stejně jak ta Anniversary. Tady to máme pro porovnání Patrick Rohan. A vlastně retro look a má tam jinou fotografii, což je určitě fajn to retro. No, takže jaký je vás názor na tady tyhle reprinty? Ono se to samozřejmě nedělá jenom v tomhle ročníku, ale i v dalších, jestli si těch karet vážíte, nebo je přehlížíte a do sbírky je moc neberete. To je vlastně moje otázka, napište něco k tomuto tématu. A zase v dalším dílu pořadu 22 minut vyberme vítěze dvou balíčků. Do té doby se mějte fajn a doufám, že se vám otvíračka líbila. Ahoj. Ahoj.